grávida. Deci, Max, nu vei auzi ce o să faci. Lucașcu. Nu mai să problem. Lucașcu, ucaș auzi ce cu ea tu ești, onem? Nu? Ukáže, jak to je zdi, no dej to tak kovi. Ale Lukáš, kudy si dostal takové krásné autíčko? Tak dones taťkou, já ti to ukážu. Pojď, já ti to ukážu, jak se jezdí s autíčkem. Lukáš, jak se dívá na televizu, tak... Nezavděčí. Tak pojď za taťkou, pojď. Pojď za taťkou. Pojď honem za taťkou, pojď. Tak pojď, já ti pošlám. Do tej kamery. Tak pojď, mamko, už.